Los, ke mně! Los! Harvey! Los, ke mně! Ke mně! Tak je hodná. Výborně. Sedni, sedni, sedni. Tak je hodná. Milan, a zkusí volat normálně toto, že při něm ustoupíš a to mě uprostředka, čili ona si předsedne, rozumíš? Harvey! Jo. Harvey, kdo jsi? Harvey, pojďme. Ne, ty nehleď po vejrech, no a ty máš to Vánoce tady, že? Víš volno, víš. Volno. No, tak. Volno.